něco, co jsme tady ještě neměli. My jsme teda tady to auto už viděli loni v Kaplici, ovšem to ještě nebylo v takto pojízdném stavu, jako je dneska, takže Ford GT40. Určitě to mnohým z vás něco bude říkat, je to automobil, který byl vlastně postaven na to, aby pokořil Ferrari v Le Mans, a pokud jste se dívali na film o tom, jak Henry Ford nechal postavit auto a Ferrari se sadil z trůnu v Le Mans, tak to je přesně ne ten konkrétní typ, ale typ toho vozidla. To GT40 má své opodstatnění označení, protože to auto je vysoké právě 40 stop, tedy přibližně 1 metr, takže z toho vzniklo takovéto označení. A než vůbec takhle vznikly tady ty malosériové produkty, tak nejprve byla zajímavá 11-kusová prototypová série. Tam vzniklo několik automobilů, které měly i dokonce byly bez střechy. Všechny ty vozidla byla velice rychlá, ale já jsem vlastně neřekl, kdo v něm seděl, takže Josef Šedivý a Olga Floriánová a jejich Ford GT40 už jsou ve tmě. Pojďme tady dál na startovní číslo 25. Jiří Vítek a Renata Vítková, ti přijeli z NGA 1500 Roadster z roku 1958. Je to 15 stovka tedy a automobil, já už jsem v Budějovicích říkal, nádherná barva. Možná to tady nedoceníte v tom umělém osvětlení, ale je to opravdu kouzelné autíčko. Takže přejeme šťastnou cestu a zítra nashledanou. No a pořád ještě se trváváme na Lidských ostrovech, startovní číslo 26, Martin Venče a Jan Venče, ty přijeli s automobilem Austin Healey 100/6 z roku 1958. A já vždycky připomínám, že to /6 znamená, že mají pod kapotou šestiválec. Tak jak se blížíme k číslu 30, tak už vidíte, že budeme za sebou tu první půlhodinku. Nicméně pro nás to znamená, že jsme teprve vlastně v první šestině startovního pole, takže pořád je na co koukat. A taky je zajímavé, asi jste možná postřehli, jak nám postupně mládnou auta, tak jak se budeme prodírat tím startovním polem, tak budeme vidět stále mladší a mladší vozidla, ale pořád jsme ještě v 50. letech. Máme tady startovní číslo 28, což je vůz Triumph TR3A z roku 1959 Patrika a Jana Skály. Měli jsme tady ten Triumph TR2, teď tady máme tedy automobil o jednu generaci mladší, TR3, konkrétně s označením A. Se ukazuje, že čekání pro tyhle ty auta je to nejhorší, co může být. Lepší je jet a pořád se někam pohybovat. Takže posádka s Triumphem TR3A, Patrik a Jan Skály už to mají za sebou. No a my jdeme dál. První vozidlo značky Porsche, které máme zde v Českém Krumlově na náměstí, a to je Porsche rakouské posádky Hans Hönig a Jürgen Wetzel. Jejich automobilem je přesně Porsche 356A Cabrio z roku 1959. Je zajímavé, že Ferdinand Porsche, mimochodem vlastně rodák ze Sudet, od Liberce, z Bratislavic, byl po válce vlastně, dalo by se říct, internován do Gmyndu, ne tady do toho pohraničního Gmyndu u nás, ale ve Vysokých Taurech, a tam začal vlastně vyvíjet ten automobil společně se svým synem. Takže ta řada 356 byla jeho první konstrukcí samostatnou, aniž by stavěl pro jiné značky. 356 to je první vlastně dílo Porscheho pod jeho samostatnou značkou. A ten automobil, který tady máme, to už je ale automobil, který je té následující konstrukce. Se s námi loučí, děkujeme. A je vyráběn už ve Stuttgartu. Tak, startovní číslo 31. Startovní číslo 31 je důležité pro Český Krumlov, protože v něm sedí zatím
polosuchý, polomokrý starosta, pan Alexander Nogrády a myslím, že to má spolujeskyni Nelu Týnu, tady bylo psáno Nela Týna, tak vy se střídáte, takže Nela Nográdyová a jejich Škoda Felicie z roku 1961. Takže na domácí půdě, odvážně bez střechy jako ti britští hrdinové. A než že zajedete za roh a střechu nasadíte. Dneska až do Dolní Vltavice. Takže starosta, dneska mu to projde, že tady troubí, takže mu to také necháme. No a co tady máme dál? Máme sedmičku, vracíme se trošku na začátek a přijel nám se Mercedes-Benz 220A kabriolet z roku 1951. Ten patří německé posádce Gerhard Gruber a Siegfried Young. Takže pozor. A už je volná cesta i pro tento historický Mercedes. Mluvil jsem o tom, že Porsche 356 jsme tady ještě neměli, ale už tady máme hned druhé vozidlo. To je další německá posádka, kterou tvoří Klaus Liebhardt a Martina Weiland. A jejich automobil je 356, tentokrát typu B, tedy v té takové modernizované verzi. Opět je to kabriolet postavený v roce 1959. No, my jsme se přesunuli na další stránku naší startovní listiny. Startovní číslo 32 patří Antonínu Stambauerovi a Haně Stambauerové jako spolujistkyni. Ti přijeli s automobilem Mercedes-Benz 220 SE Ponton Cabrio z roku 1960 a vždycky zmiňujeme, je to vlastně posádka, která jezdí od začátku, jejich vozidlo zase vydáváme pravidelně a vždycky je to potěšení spatřit takový nádherný automobil. Automobil samonosné konstrukce pontonové, takže přeji šťastnou cestu, děkujeme a zítra. Třicítka. František Pošum, Kateřina Pošumová, to jméno už tady padlo, takže vidíte, že občas jezdí celé rodinné klany. To platí i v předchozí posádce Stambauerových, to uvidíme za chvíli. Pošumové mají Austin Healey 3000 Mark 1 z roku 1960, tedy automobil, který taky je na těchto soutěžích už vlastně velice známý a i posádka jako taková. Tak, rychlé přerovnání interiéru. Už to chvíličku vypadalo, že bude změna i řidiče. Tak 43. Luboš Pícha a Jan Grill. Máme je to výborně. Vidím, že jedete na všechno, co teče. To je důležitý. Aby byla dobrá, ale... Jo. To je do chladiče. Přesně tak. Takže tady ta posádka přivezla 43. Richardo Homata, tady Austin Healey 3000 Mark 2, tedy druhé generace z roku 1962. A posádku se řekl správně, takže to máme všechno pohromadě. Posádka tady má těch nálepek, že je to víc než je ročníků Saturn Classic, ale určitě jich bude 16, věřím tomu. Je, výborně, mějte se, zatím ahoj. No a teď se dostáváme k vozidlu Jaguar E-Type, to znamená startovní číslo 38,
Albert Panzer junior a Martina Faut, jejich automobil z roku 1962. Myslím, že zamlženo má jako všichni ostatní, nic moc, asi výhled. Musí se snad zase teče, ale a víte, čeho jsme si nikdy nevšimli? Že máte 3 stěrače. Já jsem to, jo, třeba vyždímat hadry, výborně. Teda vody to máte fakt ale dost. Já bych se šel podívat, ale ono by na mě nateklo, jak se mi moc nechce. Tak už rychle do cíle, ať to stačíte do rána vysušit a můžete pokračovat. Šťastnou cestu! No a teď 37. Když řeknu jméno, tak si myslím, že všichni budete vědět, o koho se jedná. Když řeknu jméno startovní čísla 37, Zdeněk Štybár, víte? Mistr světa cyklistický, máme ho tady ve vší parádě, jede se svým tatínkem, pokud se nepletu, že je to tak, takže jedete společně a on v podstatě tady vystupuje taky jako ambasador domácí Škodovky, proto jede v této pěkné Felicii a tím vlastně oslavuje taky 130 let této značky, existence její, což je znamení, že Škodovka je v podstatě jednou z nejstarších značek vůbec mezi všemi. Takže Zdenku, přejeme šťastnou cestu, zatím dobrý. Užíváte si to, tak je to dobře, ať to takhle pokračuje dál a hlavně zítra. Takže šťastnou cestu a ať se daří. Takže zdravíme Zdenka Štybara a jeho Škodu Felicii. 39, která se najíždí, je Štěpán Panzer a Albert Panzer starší, s dalšími z Jaguarů. Tentokrát je to E-Type, ovšem Roadster, který s plátěnou střechou a z roku 1962, takže ten už se sem blíží pomalučku té pomyslné startovní čáře. Takže už můžete vyrazit. Děkujeme, šťastnou cestu. No a tohle je zase zajímavý automobil, který si myslím, že ještě na Salzburger Classic nestartoval. Jedná se o Daimler Dart SP 250, německé posádky Angela Zammer a Rudolf Zammer jako spolujezdec. A když jsem řekl Daimler, tak si možná představíte, že se jedná o německou značku, ovšem ten automobil vznikl ve Velké Británii, protože Daimler tenkrát udělal pobočku v Anglii a ta tam přežila jako samostatná značka prakticky dodnes. 27. Já se budu muset vrátit trošičku nazpátek. Si jenom nepamatuju jméno posádky. Byl to Miloš Kalista a Zuzana Kalistová, ti přijeli s Renaultem 4CV z roku 1958. Oni jsou pryč, takže teď se soustřeďme na startovní číslo 41. Přejeme šťastnou cestu, 1,40, František Fošum junior a Karel Bušta, jejich Jaguar MK2 z roku 1962. Další českým automobilem je startovní číslo 42, Soně Marksová za volantem, Eva Mazancová jako spojistkyně, tedy dámy, které jedou o dámský pohár. Těch dámských posádek je tady ne úplně moc, ale určitě máte nějakou konkurenci, takže jak vám to vyjde. Takže nashledanou, Škoda Octavia Super a rok 1962 je rokem výroby. Automobil z roku startovní číslo 44. Eliška Tumová a Martin Tuma, ti přijeli s Alfou Romeo Spider Touring 2000, také z roku 1962. Eliška Tumová a Martin Tuma mohli vyrazit do zbylé části dnešní etapy. No a mluvil jsem o těch Jaguárech, my tady máme pořád, to je nekonečná řada. Michal Pavlíček a Miroslav Magerstein, Jaguar E-Type Cabriot nebo Roadster, lepší Roadster z roku 1963. Ano, otevřená střecha. Tak, přesně tak. Co se stalo klukům, já se zeptám, že už nejedou s Bentlem, nějaký problém technický? Jo.
takže přesedli do XJS a jedou dál. A já jsem říkal, XJS má letos 50 let, takže to je taky stylový. No, ráda. To XJS-ko. Tak jo, tak my jsme se mezi tím dopovídali, všem šťastnou cestu, Michale, a hodně štěstí dál. A se to závodnické srdce nezavře. Tak, 46, teď tady zase máme něco úplně jiného než ty předchozí vozidla. 46 je další z vozidel Steinbauerů, tedy Petr Steinbauer za volantem a Tereza Steinbauerová. Ještě tam máme další spolujezdce, a tam moc nevidím, ale to nevadí, to nějak dáme dohromady. Dceru ještě mají s sebou. Vy tam máte místa na několik dcer, to je opravdu skutečně limuzína, těch má být. No a jedná se konkrétně o Mercedes-Benz 300 SEL z roku 1963. Takže krásný, chtěl jsem říct, vládní vozidlo, ale já bych radši jezdil veteránský soutěže, než se byl ve vládě. Takže ten znešený Mercedes 300 SL už je pryč. No a přijíždí další Mercedes, on je trošku podobný, on je něco menší, on něco možná mít luxusní, ale dá se říct o Mercedesu, že není luxusní, asi těžko. Takže Mercedes-Benz 220 SE, je to typová řada V111, paket z roku 1963 a tohleto startovní číslo patří posádce Antonín Šikal a Josef Deskočka. No, nedokážu si už odhadnout, po kolikáté se tady vidíme, ale po 10. Fakt? Tak to gratuluju, to je jubilejní, hezký. Tak poblavý zvuk, šťastnou cestu. A my se z Německa zase přesouváme trošku do Itálie. Startovní číslo 48 patří Lukasi Menkenu a Andreasi Kilgemu. Jejich automobil je Alfa Romeo 2600 Spider Touring z roku 1963. Je trošku méně obvyklé bílé barvy, většinou tady ty auta vydáme buď červené nebo v modré, nicméně i tady ta bílá slušivá barva k tomu autu patří. No a opět můžeme mluvit o takové té italské klasice designu, protože ta je asi nedosažitelná jinými výrobci, prostě má to své kouzlo. Koukám, že taky posádka má takové dva malé průhledy jak z tanku. Se asi malinko učí taky pravidla nebo styl jízdy na setinových relí, takže všechno proběhlo, záznam je proveden. No a my se teď přesuneme úplně na druhou stranu Evropy, to znamená z jihu letíme na sever, protože tady máme úžasné Volvo, Jiří Jež s Veronikou Ježovou a ještě nějakým ježatem, ještě asi s dcerou, že to máte. Takže to je posádka, která přivezla Volvo P18 z roku 1963 a jestli se nepletu, to bude určitě tým Bláhový. Nebo ne? Je to, patří to vozidlo, že tady do toho týmu. Tak je to jasné. Jinak tohleto vozidlo opravdu, kdo ho nezná, tak by se mohl klidně splést se všech italskou klasikou, protože to je tak hezky navržené a tak pěkně tvarované, že až je to zvláštní u švédských robustních vozidel, že mohli postavit takové elegantní vozidlo. Pěkný, moc hezký. Tak šťastnou cestu. No a přecházíme do americké klasiky Ford Mustang. Ford Mustang Convertible, tedy kabriolet z roku 1964. Pavel Goldfinger senior a Pavel Goldfinger junior. To už asi jinak nejde.
že vy jste nerozlučná dvojice a asi vám to jde a ladí, takže pak se otočíte. Že ono to taky přestane za nějaký čas bavit, jo? I když já myslím, že to nepřestane, ne? Ale to furt, to je pořád paráda. Prima. Doufám, že zítra se podaří sundat střechu, snad to vyjde. Abyste si užili taky trošku větru. No. Tak jo, šťastnou cestu a ať to dobře jede. No a co tady máme? Podívejte se, máme tady taky něco domácího. Už jsme tady měli 2 Felicie, 1 oktávku a teď se posouváme do 60. let. Protože přijíždí Škoda 1000 MB z roku 1964 a s ní 51. Tady vidíme Jan Hálek a Andrea Hálková, takže to máme v pořádku. Stále bez těžší, bez topení, tak to je docela mrzutý záž dneska. Když je hezky, tak to nevadí, ale tady v tom počasí asi žádná sláva. Takže pořád krásně udržovaný auto, máte na to takový trošku special kola. No a první reprezentant, nebo reprezentantky, aby byl přesnější, 53. Nikola Paďha a Marie Bratršovská s Mercedesem Benz 230 SL. A proč jsem řekl první reprezentantky, ne, že by to byla první dámská posádka, ale máme tady první pagodu. První typ Mercedesu SL, to byla taková ta druhá generace poválečná. Tohleto vozidlo konkrétně z roku 1964 a tentokrát jedou tady dámy s nataženou střechou, není se co divit, to jinak nejde. Kdyby měli pevnou střechu, tak by měli takovou trošku prohnutou, to myslím asi držela voda, ale říkalo se tedy pagoda proto, že vlastně ta střecha připomínala čínské a japonské pagody. Takže myslím, že šťastnou cestu a hodně bodů do celkového pořadí. No, měli jsme tady Mustangy, těch taky nikdy není dost. 54, myslím, že to není ani poslední Mustang, že určitě tam ještě jich pár uvidíme. Takže 54 přivezl Zdeněk Tůma a David Kopta, jejich Ford Mustang je z roku 1965, tedy vlastně druhý rok výroby tady toho vozidla. A je to automobil ne v provedení kabriolet, ale tentokrát s pevnou střechou. Takže není to kupé, je to ten takzvaný fastback.